Tak ahoj, zdravím vás u opravdu posledního dílu mého natáčení s tematikou hřbitovu Dušana Jurkoviče. Jsme v netradičním místě, jsme v Těšíně. A proč v Těšíně? Těšín měl velmi významnou úlohu, velmi významnou roli v té počáteční fázi první světové války z hlediska rakousko-uherské armády. Tady, v této budově, nádherné budově, sídlil generální štáb v letech 1914 až 1916. Tady se rozhodovalo o tom, co se bude dít na frontě, opadlých a tak dále. A tady v Těšíně, my jsme teďka na té polské straně, v té nejstarší historické části, se konala mnohá setkání významných státníků té doby. Byl tady bulharský král několikrát, byl tady samozřejmě císařský dvůr a rakousko-uherský nejvyšší důstojníci, generální štáb, jak říkám. Město několikrát v té době navštívila, samozřejmě i jindy, pruský císař Vilém. A tady se rozhodovalo o tom, kolik lidí padne odsaď daleko na Haliči, v Nízkých Beskydech za císaře pána. Ale představte si, v té době to město velmi vzkvétalo, protože využilo přítomnosti těch nejvyšších důstojníků a vojska obecně a všech těch hodnostářů. A kvetl tady obchod, kvetl tady noční život. Hodně se pilo, hodně se hodovalo, hodně se tančilo, milovalo. Tady si tu válku nepřipouštěli, tady nebyly zákopy, tady nebyly mrtvoly, znetvořené výbuchy. Tady to všecko bylo moc a moc krásné. Já to samozřejmě říkám v uvozovkách, ale víte, celkový ten dojem z těch všech, z toho natáčení je i právě takový ten kontrast mezi těmi oběťmi a těmi, kteří je tam do těch hrobů natlačili, když to tak řeknu drsně. Takže já vám zprostředkuju ještě nějaké záběry z Těšína. Je to opravdu krásné město. A pak si ještě něco řekneme na závěr u mě doma v pracovně. A pak se s váma definitivně rozloučím ze hřbitovy Dušana Jurkoviče. V této budově dneska sídlí liceum, to je obdoba našeho gymnázium, čili je to prestižní škola.
na náměstí, v tom hlavním polském Těšíně, nebo v té polské části Těšína. Já to prostě beru jako jedno město. Tady jsem i vyrůstal, pro nás to byla Stínadla, protože to staré město je opravdu ta z větší části tady, i když na naší straně taky. A mám tu čest tam bydlet a kousek za hranicí. No a tady na tom rinku, jak jsem říkal o tom ubytování, generální štáb s arcivévodou sídlil samozřejmě v tom gymnáziu a řada těch vzácných hostů v nejznámějším těšinském hotelu pod Hnědým jelenem. Dneska se to jmenuje pod Brunatným jelenem. Krásná secesní stavba. I když bych řekl, že i empírová. Tady je radnice, přesně za věží je slunce, no a tady je hrynek, který taky viděl hodně historických událostí spojených jednak s první světovou válkou, jednak s rozdělením Těšínska. Okupací Československa a Polska a dalšími. Je to moc krásné historické jádro, naštěstí nenarušené, protože Těšín nikdy nepatřil mezi ta města, která zasáhlo urbanistické šílenství v době socialismu, takže naštěstí nebyl vybourán tak, jako třeba Jablunkov, další město na Těšínsku. No a dokonce jsme tady přesně v poledne, kdy hraje Znělka Těšínská. Jsou zleva Těšínská, ta je stejná pro Český Těšín, Polska a Evropské unie. Thank you.
Takže celou tu procházku dnešní Těšínem zakončuji tady. Možná kdyby byl zájem, tak natočím o Těšíně velmi podrobnější film, nebo mnohem podrobnější, protože to stojí opravdu za to. Jsme na takovém místě na vyhlídce na hradě Těšínském nad řekou Olzou, česky Olší, ale tady všichni říkáme Olza. No a chci se rozloučit jenom těmi záběry tam. Za mnou jsou zbytky toho hradu, gotická věž, jak ten hrad byl velmi rozlehlý kdysi. Bylo to sídlo těšínského knížete a Těšínsko, jak jistě víte, bylo mnohá staletí, dlouhá staletí součástí zemí Koruny české. A pak bylo rozděleno tady právě touto řekou Olzou, tam vidíte most. No a tady to je část česká, v pozadí pásmo Moravskoslezských Beskyd. Tady je snímek panoramatický, letní, přesně na český Těšín. No a z toho polského vidíte tam tu část levou s dominantou, to je ten evangelický kostel, jeden z největších, možná největší ve střední Evropě. A tam úplně v pozadí, jak je ta Eiffelovka, jak my tady říkáme, tak tam jsou stavby kasáren těšínského pluku, který se zúčastnil taky těch bojů v Nízkých Beskydech. Tam pobývalo mnoho českých, polských, rakouských vojáků. Nevím, jestli to je vidět na tom filmu. Takže se s vámi z Těšína pro dnešek loučím a za chvilku to povídání dokončím ve své pracovně, ve svém domově. Děkuju za zhlédnutí zatím. Takže přátelé, zdravím vás tentokrát ze svého domova, ze svého městského bytu. Víte jistě, že mám ještě podle těch natáčení, a natáčel jsem tam nejednou, druhé milované bydlení, a to je v Beskydských horách. Tentokrát je to z mého městského bytu a z mé pracovny v české části Těšína, čili v českém Těšíně. Chtěl bych zakončit ten celý cyklus mých filmů o hřbitově Dušana Jurkoviče v Nízkých Beskydech právě tímto videem a posledním slovem, i když zase to nebude úplně definitivní tečka, protože definitivní tečku si vám dovolím nabídnout až po tom videu, v tom úplně závěrečném, a to bude video, které jsem natočil loni na podzim, na závěr svého putování po Nízkých Beskydech, na tom nejkrásnějším hřbitově
Dušana Jurkoviče, dle mého mínění, i když ony jsou opravdu všechny nádherné, na hoře Rotunda. Takže po tomto videu bude následovat ještě to poslední, už bez jakýchkoliv komentářů. A myslím, že ho zveřejním hned v zápětí do několika hodin nebo maximálně dvou dnů. Tak jak se mi to podaří časově všechno zvládnout. Omlouvám se za ty nedostatky v tom filmování veškerého druhu, zvláště za ty poslední, teďka těšínské, protože jsem prodělal dosti krušný leden a je to asi na mě znát, prostě jsem hodně marodil. Ale o to teď nejde. Chtěl bych říct na závěr jenom několik takových praktických i obecných slov. Pokud se chcete vydat po stopách mých nebo po stopách hřbitovů Dušana Jurkoviče v Nízkých Beskydech, doporučuji všechny ty informace pod mým videem, jak to ukazujou vždycky ti youtubeři. Tam bude poskládáno několik odkazů, které vám pomohou v orientaci a v nalezení dalších informací. Já jsem, když jsem začínal před 3 lety to putování po těch hřbitovech, tak jsem neměl informace v podstatě žádné. Já jsem o tom věděl jen kusé zprávy od několika polských přátel a z českých pramenů téměř žádné. Všechno to pro mě byly obrovské objevy. Letos už jsem se, nebo loni jsem se připravil v roce 2018 už trošku lépe. Vybavil jsem se nějakou literaturou, ale i tak jsem v té krajině mnohdy bloudil, tápal, hledal a ne všechno bylo jednoduché. V těch videích vidíte vlastně jenom takovou, já bych řekl, že to jsou taková 1,5 až 2% z toho, co jsem tam natočil a zažil, protože ta videa by byla jinak nudná a nikoho by nebavila. Nebo ne všechny. Co mi velmi pomohlo, byly mapy. Chtěl bych pochválit jedno parádní nakladatelství polských map, a to je nakladatelství Kompas. Vidíte, Beskyd Nízky, je to evidentní, o co se jedná, je to krajina, která ve které jsem pobýval a nacházel všechny ty hřbitovy Dušana Jurkoviče. Jsou tam krásně zaznačené všechny hřbitovy, které jsem prošel, ale jsou tam i desítky a desítky dalších. Já bych jenom chtěl říct jenom takovou důležitou věc, protože ten úsek Nový Žmigrud, kde se nalezají všechny ty hřbitovy Dušana Jurkoviče, je jeden z několika, které tehdy císařská vrchnost vyznačila v té západní Haliči, a každý úsek jaksi spadal pod jiného architekta, který měl za úkol zbudovat ta místa posledního odpočinku. Byl to třeba vynikající architekt, polský architekt Šepkovský nebo německý, rakouský Mayer a další. A to, co jsem já probádal a prošel a opravdu si všechno osahal a navštívil všechny ty hřbitovy, tak to je jenom malá část těch hřbitovů. Je to hřbitovů té první světové války v západní Haliči. A jsou to ale všechno hřbitovy, které projektoval Dušan Jurkovič. On se samozřejmě podílel i na několika jiných projektech, především na té nádherném velkém hřbitově poblíž Gorlic v Lužné, který jste možná před 3 lety mohli vidět nebo i najdete na videu na YouTube, tehdy neumělým způsobem nafilmovaný. Beskyd Nízky, to je základ úspěchu, pořiďte si tu mapu. Kompas je
Já to mám tady v takové nepromokavé podobě. Je to samozřejmě i v podobě papírové. Jedna podstatná věc je, že u těch map je důležité měřítko. Jedna ku 50 tisícům je vyhovující. Já jsem začínal s spousta mapama, já jsem nakoupil asi 80 různých map. Měl jsem i tady ty beskydnisky stejného názvu, ale tam také jsou ty hřbitovy, ale nejsou tam všechny a především je to měřítko 1 k 70 tisícům, které už není tak podrobné a musíte v tom hodně hledat, abyste našli to, co hledáte, tedy pokud šlo o mě hřbitovy Dušana Jurkoviče. To je jenom z praktických takových věcí. Já jsem tam zažil na tom putování neskutečné věci, o kterých bych chtěl natočit ještě další videa někdy, která už se nebudou týkat striktně těch hřbitovů, ale věci, které jsou, řekněme, mezi nebem a zemí. Já jsem člověk, který jsem dvěma nohama na zemi. Nevěřím v duchy a v takové záležitosti, řekněme, nebo nevěřil jsem v záležitosti, které by byly nějakou senzací a tak dále, které jsou, videa jsou toho plná, krotitelé duchu a takový různý pořady. Ale přiznám se vám, že jsem tam během toho putování zažil situace a věci, které opravdu otřásly mou duši. A není to nic s nadsázkou, říkám to zcela otevřeně a při smyslech. Já o tom bych chtěl natočit i nějaká další videa. Nevím, jestli o to bude zájem samozřejmě, ale já se každopádně do té krajiny Lemků, toho nešťastného vysídleného národa z té oblasti chci vrátit. A mám ještě hodně otázek, na které bych chtěl najít odpověď. Ještě jedna důležitá věc úplně na závěr. Ty hřbitovy Dušana Jurkoviče, skvělého, vynikajícího, nadčasového a myslím, že nedoceněného umělce slovenského, československého Dušana Jurkoviče, prostě tu památku těch hřbitovů, těch toho jeho díla zachraňovali, já jsem to tam na tom jednom videu říkal, ale musím to zopakovat, zachraňovali Poláci, byli to skauti, byli to harceři, byli to v 80. letech lidi jako pan Foldina, jako pan Domagava, později jako řada jiných autorů, kteří se prodírali doslova pralesem těch beskydských lesů a nacházeli často ruiny těch hřbitovů. A to, co vidíte na těch filmech, to je stav těch hřbitovů, které vypadají tak, jak vypadají díky péči dobrovolníkům polské samosprávě, polským dobrovolníkům, spolkům, nadšencům, lidem, kterým není lhostejný osud jiných lidí, když to tak řeknu. A za to jim patří obrovský dík a moje poklona. Nevím, jestli se dočkali nějakého takového poděkování od kohokoliv jiného. Já to tady na tom filmu musím říct. A tím bych to uzavřel. Přeji všem nám, abychom nikdy nemuseli budovat takové hřbitovy. Víte, když se ponoříte do té problematiky, tak zjistíte, že je to neskutečná tragédie. První světová válka a druhé světové válce se tady nezmiňují.
byla neskutečnou tragédií, která už pomalu upadává v zapomnění a lidé už se ani ani neuvědomují, co to bylo, ale prakticky v každé rodině, v české, polské, německé, rakouské, tady z toho celé z té střední Evropy, jsou předci a prapředci, kteří leží na těch hřbitovech tam nebo jinde, na frontách po celé Evropě i v zámoří, řekněme. A nemělo by se to už opakovat. To je vlastně takové memento mori nebo poselství z toho, co jsem tam načerpal. Já znovu opakuju, nádherná architektura, nádherné scenérie přírodní, nádherné lesy, nádherná krajina, ale pocit je z toho opravdu velmi smutný. Takže to nám všem přeji, abychom nemuseli něco takového objevovat a abychom objevovali už v budoucnu a naše děti, naši vnuci jenom krásné stopy po historii jejich předků.